Krásný den. Vítám vás na online koncertě, který si pro vás připravili studenti online kurzu hry na klavír pro začátečníky. Jedná se již o 14. koncert v pořadí, protože právě skončil 14. běh kurzu. Studenti, které dnes večer uslyšíte, začínali hrát na klavír začátkem února 2022 a mají za sebou 8 týdnů průpravy základu hry na klavír. Ani po těch 14 úspěšných bězích kurzu mě nepřestává neustále překvapovat a moc těšit, co všechno je možné naučit se hrát na klavír za pouhých pár týdnů, když mají studenti dobrou metodiku výuky a taky tu správnou motivaci a elán do cvičení. Děkuji všem, kdo se na dnešní koncert připravili, ale děkuji i všem ostatním studentům, kteří byli součástí tohoto běhu kurzu a společně se podíleli na jeho krásné a pozitivní atmosféře. Ještě nikdy jsem v kurzu neměla tolik studentů najednou. Tento běh absolvovalo přes 180 účastníků a zvládli to opravdu na jedničku. Vám všem posluchačům přeji krásný poslech a všem z vás, kdo se také toužíte naučit hrát na klavír, přeji, ať výkony absolventů kurzu, které uslyšíte za chvíli, jsou pro vás motivací pro to, co i vy můžete dokázat a že je možné se naučit hrát na klavír opravdu v jakémkoliv věku. A všem studentům kurzu, ať už těm, co vystupují a i těm, co nás dnes večer jenom poslouchají a podporují, tak přeju, ať vás hraní na klavír pořád baví a ať vám pořád přináší do života radost. Zdravím všechny posluchače. Na dnešek jsem si vybrala dvě písničky. Jedno je Etída C-dur a druhou určitě všichni poznáte. Ještě bych chtěla říct, že kurz, který vlastně nám teďka končí, tak byl úplně super a pokud někdo váháte, jestli si ho pořídit, jestli do toho jít, tak určitě do toho běžte, je to super, Eva je skvělá, je to fakt strašně, strašně dobrý a přeju příjemný poslech. Cestou poděkoval Evičce a jejímu týmu za to, že mi během uplynulých 8 týdnů byli oporou při mých prvních klavírních průčcích. Jako levák jsem netušil, jestli to vůbec zvládnu, ale musím říct, že kurz je po obsahové i metodické stránce postavený tak, že základy hraní bez problémů zvládne i naprostý začátečník. Zkrátka po prvních odehraných tónech se mé prvotní obavy na dobro rozplynuly. Pro tento koncert jsem si připravil 3 krátké skladby, pedálovou etídku od Evičky a 2 anglické folkové písně Green Sleeves a Scarborough Fair. Přeju příjemný poslech. Thank you.
Ahojte, tu je Lucia, všetkých vás zdravím. Dneska som si pre vás pripravila dve skladby, dúfam, že sa vám budú páčiť. A takisto by som sa chcela toto cesto poďakovať Evke aj celému jej týmu za úžasne nákazovú energiu a veľmi motivujúce feedbacky, ktoré nám poskytovali počas trvania celého kurzu. A dnes bych vám chtěla zahrát skladbu Green Sleeves. Druhá skladba je Oda na radost. Moc děkuji za celý kurz, moc se mi líbil. Spoustu věcí jsem se naučila a taky děkuji moc svojí rodině, že mi nechala cvičit a hlavně manželovi, že mi pořídil tenhle krásný pianko. Thank you.
Ahoj, jmenuji se Michal a chtěl bych touhle cestou ještě jednou moc poděkovat jak Evě, tak i celému jejímu týmu za tenhle kurz. Moc jsem se ho užil a už se moc těším na další pokračování, jak v podobě masterclassu, tak i v podobě dalšího kurzu pro mírně pokročilé. Takže ještě jednou díky a mějte se krásně, ahoj. Já se jmenuji Pavla Hájková a jsem moc ráda, že jste si nás přišli poslechnout na náš online koncert. Já vám zahraju pedálovou etýdku od naší skvělé paní učitelky Evy, etýdu C-dur od Karla Černého a anglickou píseň Greensleeves. Tak přeji pěkný poslech. A ještě jednou moc děkuji Evče a všem jejím kolegyním, které točili zpětné vazby za úžasný kurz. Děkuju. Thank you.
Ahoj všichni, jmenuji se Sára a na závěrečný koncert jsem si připravila dvě skladby. Koncertu absolventů kurzu hry na klavír pro začátečníky se s vámi chci podělit o radost, že je možné si po 8 týdnech online výuky zahrát i velmi původné melodie. Vybrala jsem si dvě středověké anglické písně Scarborough Fair a Greensleeves. Jsou překrásná, dokáží mě přenést do času dávno minulých, tak třeba i vás.